Máte rádi Royal Crown kolu? Jestli jo, tak se z ní upečte i dort. Je snadnej, rychlej, dobrý a stačí vám jenom pár ingrediencí. Máslo rozpusťte v kastrolu právě s kolou. Vypněte žár a nechte směs trošku vychladnout. Do mísy nalijte podmáslí. Vyklepněte vejce a přidejte vanilku, buď čerstvou nebo extrakt. Pak obě tekutiny spojte dohromady. Připravte si mísu se suchými ingrediencemi, což je mouka hladká, cukr, kakao a jedlá soda nakonec. Postupně lijte tu tekutou směs do té suchý a míchejte. Vždycky přidejte trošku a zapracujte všechno dohromady. Takhle pokračujte, furt dokola a dokola, dokud vám nevznikne hladká hmota v barvě kaká a spotřebujete všechnu tu tekutou směs. Dort pečte ve formě vyložený pečicím papírem zhruba 40 minut na 150 stupňů Celsia. Na polevu v rendlíku smíchejte Royal Crown kolu, máslo, kakao a moučkový cukr. Přivejte všechno k varu, míchejte a provařte to nějakých 8 až 10 minut. Upečenej teplej dort zalijte polevou a nechte ho vystydnout, než se do něj pustíte. Je skvělej, úplně ideálně se zmrzlinou nebo se šlehačkou, případně ještě s ovocem, anebo třeba s nějakým domácím pribiňákem, anebo klidně úplně samotnej. Tak dobrou chuť, přátelé.